Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z The Sims 4. My tady máme našeho Dana, který se zakecal s Elizou. S tou se zakecal už v báru v Modrý ústřici. A no, pozval jí k sobě domů, ona přišla. Teď se koukám, ona má nějakou šíleně obrovskou hlavu, ale vůči tomu tělu. To je hrozný. A to jsem, to už je kamarádka, kamarádka, chtěl jsem se s ní blíže nějak seznámit, ale teďka opravdu ta hlava, ten má takovou normální hlavu, Maria. To jsou jak takový ty bubblehead, ty veliký postavičky s hlavou na pérku, jak se vám furt kejve ta hlava. No, tak asi nebudeme požádat o odchod. Upřímný kompliment, máš opravdu majestátní hlavu. Chtěl jsem zkusit, no nebudu, mám dovednosti, mám tady těsně před vylevlováním neplechu, tak jsem jí chtěl trošku pozlobit bzučákem, ale asi ne. Myslím, že to tak nějak zakončíme a budeme hledat naší spřízněnou duši v Sims 4 někde jinde. To je škoda. Byla fajn, i když teďka jsme se dozvěděli při rozhovoru, že je materialistka, což s mým příjmem 32 peněz za hodinu nebude asi moc spokojená a no, tak ji asi necháme plavat. Myslím, že těch ryb tady v tom simým rybníku bude ještě dost. A hlavně mám trošku urgentnější záležitosti, kterým se musím věnovat, protože se mi tady rozbil záchod. No, takže tady balím Elizu a v koupelně mě teče. Ach jo. Tak co bude? Půjdeš pryč? Nebo, tak když si třeba asi nebudem všímat chvilku, tak půjde pryč. No, tak to budeme opravit, protože už se nám rozbilo rádio mimo natáčení. Jo, jen tak mimochodem, ona nám už jednou vynesla odpadky, takže koukám, teď nám do toho jde kecat. Hele, nekecej by do toho. Tak tohle by nešlo, holka, tohle by nešlo. Buď to opravíš sama, anebo mi do toho nebudeš kecat. Jo, tohle z toho opravdu jako ne. Tam furt kouká. Cože? Co je zač tohle? Hezká zelená náušnice. Co tady děláš? Kdo to je? Čumí mi do baráku. Dalibor Kořenek. Jsme se už někdy viděli s Kořenkem? Viděli? Už jsme kámoši. A nějak tady čeká. A! Neil získal následující součástky pro vylepšení. Dvě obyčejné součástky. Výborně. Umíme opravovat. Já jsem si samozřejmě zase zapomněl. A, Kořenek už jde pryč. Koukám, že si jde hrát s raketama. No dobře, takže si povídáte na záchodě. To je... To není dobrý. Ona si je schopná povídat všude. Hele, Eliza. Požádat o... Simík už odchází, dobrý. Musím psát, hele, holka, musím psát. Musíme... Už bych opravdu měla jít. Díky, bylo to příjemné, uvidíme se později. No, s tím bych si nebyl tak jistý, že bychom se ještě viděli. Psát. Pokračovat procvičování, pokračovat psaní, zahodit knihu... My totiž píšeme knihu, která se jmenuje Tygři nedřímají. A... Hele, prohlížet... Ne! Jo, piš to, kurňa. Zpět. Psát. Pokračovat. Tygři nedřímají. Tak, piš to. A tu totiž potřebujeme k tomu, abychom opět povýšili v práci, že? Nějak se nám klesá výkon. Ideální nálada, inspirovaný, denní úkol, čtení knih. Budeme muset přečíst nějaký knihy.
Zatím teda dopíšeme asi tu knihu. A pak se půjdeme kouknout k našim sousedům. Na který jsme se už tak jako lehce podívali v minulém díle. Zjistili jsme, že jsou to lovci duchů. Uvidíme je skrz... Neuvidíme, vidíme jenom barák. Pojďme se podívat za lovci duchů. Škoda, že tady... není už žádný nějak, už nějaký ten supernaturální DLC balíček, něco s duchama, se strašidlama, s těma lepotvorama, na to si asi hold budeme muset počkat, zase to vydaj, bude to stát šílený prachy. Hold, co se dá dělat, no. Spousta lidí si stěžuje, že Sims 4 je takový osekaný, že jdeme do práce, dobrý. Že je to osekaný, no tak samozřejmě, že to je osekaný, co jste čekali, že jo, vždycky prostě ten, jak dlouho to tak zavede ty Sims, tak 2 roky třeba, že jo, jsou Sims, pak vyjde spousta k tomu DLC balíčků, ptákoviny, zvířátka a takhle všemožný hlouposti a člověk pak na konci toho života toho jednotlivého dílu už pak má všechny možné balíčky a ta hra už je strašně komplexní. A teď, když vyjde nový díl, tak je to opět znovu osekaný na úplně ten základ. A samozřejmě lidi, co byli zvyklí na to, že prostě ty Sims už měli nepřeberný množství možností, tak jsou s tím samozřejmě nespokojený, no, ale myslím, že těch dílů už bylo tolik, že už jsme si na to mohli zvyknout, jo. A pokud to někomu hold nevyhovuje, tak co se dá dělat? Pochybuju, že EA se změní v tomhle. Nezmění. Má to stejný s Battlefield 4 a s dalšíma hrama. Tady to je to samý. Od začátku to tak bylo a bude to tak dokonce. Jediný způsob, jak jim tomu zabránit, je, aby to nikdo nekupoval, což se samozřejmě nikdy nestane. Zaklepeme na dveře, snad je... No hele, přestaň rozjímat a jdi klepat na dveře. Snad je zastihneme doma, oni mají totiž... Já, zastihli jsme je doma. Sam a Dean. Pomalu by mohlo být nějaká reality show s celebritama tady. Nazdar. Myslím, že jsem se tak debil, že usmívá. A myslím, že se sebem si budou rozumět. Jsem taky takový knihomol, genius. Dean je trošku frajírek, no prostě Dean, no. Tak jestli sledujete Lovce duchů, tak to znáte. Dean se totiž tady zabouchl do jedné baby. A už je to mezi nima docela vážný. Takže... Přímý kompliment. Máme nějaký... Někoho obejmout, tak... Dean si povídá sám se sebou, dobrý. Hrát videohry. To asi hrát nebudeme. Dopsat knihu. To můžeme udělat Zeptat se, jak se má. Zeptáme se, jak se má Sam. Jinak Sam a Dean pracují jako tajní agenti. Nebo aspoň teda... Zeptej se ho, jak se má. Vyprávět poutavou historku. A zatím teda pracuje jako... Kam jdou ty dva zase? Zatím pracuje jako v úředníci. No, tak moc zajímavý to zaměstnání nemají. Ale snad se časem dostanou k něčemu pořádnému. Ale jsem tady uvařil makarony. My máme docela hlad. Tak bychom si mohli tady vzít makarony. Jinak byt, barák. Barák je to poměrně pěkný. Postaven už z předpřipravených místností. Získal jsem 3. úroveň do zvaření. Paráda. Ukradl jsem jídlo a mám 3. úroveň. Dobrý. Všechno je to už předpřipravený, akorát byly nějaký, Dean se tamhle ulevuje, akorát byly dodělaný nějaký detaily, ale je to takový ten základ, no. Máme tady takovou hodně luxusní verandu. A jo, jinak se Marie nebudu asi čekat, až se pořádně rozjede jejich práce, budou muset povýšit, aby se dostali do pole jako tajní agenti. A
A mohli zažít nějaký to dobrodružství, protože to mají ve vlastnostech. Ale líbí se mi, jak člověk tady může jíst a kecat zároveň s nima. Jo, že on nebo jí to vůbec, nedrží to jenom. To je taková pánská jízda. Takže už si dobře baví. My potřebujeme ale s naším Danem. Dvě věci hlavně. Povýšit. Že by mě zajímalo, kam to všechno vede. Ty úrovně toho zaměstnání. To by mohlo být zajímavý. Máme blogera, tak pak budeme možná nějaký novinář, nebo redaktor, nebo něco takového. Odhadu. To možný. A potřebujeme zvednout nějaký dovednosti. No, zvedneme si neplechu, zvedneme si kutilství. Jsem šťastný, dobrý. A neplechu bychom si mohli zvednout u Boba. Bob Kokotovič, ten si zaslouží zase nějaký bzučák nebo něco podobného. No a hlavně, potřebujeme se seznámit. Zatím znám jenom Adélu Švandovou, ta mě nějak nezaujala. Zaujala mě Adéla Skovajsová, ovšem ta je bordelářka zlá, což teda jaksi... Ale tak ne. Ale je bordelářka zlá, takže to ne. Dalibor, teď na ní koukám, vypadá jak Anonymous. Nebo respektive ve... Z V for Vendetta. Dobrý. A Eliza, ta má bubblehead, no tak já nevím, co s ním. Necháme si jako zálohu. A pak tady máme jenom tady Zesta, Sema, Dina a to je všechno, no. To je všechno. Potřebujeme se seznámit pořádně. Seznámit se pořádně potřebujeme, já nevím, jestli v knihovně, tam budeme mít podobný ty zájmy. Dean je jako jo. Já jim tady vyžírám kompletně ledničku, to je paráda. Tak hoši, všichni si sedněte vedle sebe, ty vole. No jasně, papejte hezky. Jsem jde na záchod, já tady k tomu čuchám, jak... Na co koukáte? A pořád o vaření. A teď si povídáme s Týnem, tak to je paráda. A, tak ho pobavíme. Myslím, že naši komediální dovednost jsme procvišovali, nebo neprocvišovali komedie. Jo, máme na úrovni 2, tak paráda. Jinak, kdyby vás zajímalo, kdo vytvářel Sema a Dina, tak já to rozhodně nebyl, to by takhle nevypadali. Protože jsou si docela dost podobní. Vytvářela to má přítelkyně, takže pokud si chcete stáhnout Sema a Dina, případně další celebrity, má tam, co tam má všechno, Hvězdnou bránu, celý tým, má tam Elizu Dušku, má tam Xenu a další postavy z Xeny. Je tam nový Doctor Who, je tam Klára, Oswald, doktora a další celebrity. Takže se podívejte v galerii, hledejte True Eliska a tam si všechno tohle můžete stáhnout. No, my se chceme, já jim tady, ty bláho, to je dobrý, no. Hele, tak už já si skočím ještě k vám na záchod a pak půjdu asi domů. Protože, no nepůjdu domů, to je 14 hodin. Půjdu ještě psát. Půjdeme psát, prostě musíme dokončit tu knížku. Každopádně se Semem a Deanem bychom mohli zajít třeba do Modrý ústřice někdy. To by nebylo vůbec špatný. Půjdeme domů. Ten zbytek půjdeme spát, aby jsme se vyspali tak těch 10 hodin. A pak půjdeme do práce. Půjdeme do práce a možná si něco přečteme, zajdeme do knihovny, potřebujeme vylevlit nějaké věci, abychom takhle zbytečně nebyli zaostalí s tou postavou. No a hlavně se s někým seznámit, já se podívám ještě na net,
jestli náhodou jsem si nenašel někoho na dopisování. To tam tak je. Tak jo, k počítači. Socializovat se. Zkontrolovat odpovědi přátel na dopisování. Dobrý. To půjdeme zkontrolovat. Podíváme se, jestli nám někdo nenapsal. Ještě, že máme ty samozavírací dveře. To je paráda. Co nám ještě chybí? Hygiena. Tak se půjdeme osprchovat a půjdeme spát, až napíšeme tu knížku. Napsal nám někdo? Zatím to vypadá, že ne. Kontroluje. Vždycky jsem chtěl vidět... Počkat. Psát, pokračovat, tygři nedřímají. Vždycky jsem chtěl vidět řeku Simomon. Musím poprosit svého nového přítele na dopisování a přečíst to dřív, než to zmizí. Ach jo. Za 13 hodin stáváme, no tak 3 hodinky můžeme ještě tak psát. Budeme psát a pak budeme spát. Mohli bychom někomu zavolat? Ne, nebudeme nikomu zavolat. Už je hodně unavený. To nevadí, píš dál. Můžeš to dopsat, tu knížku. Chceš být víc peněz? Tak piš. Dobrý, to nevadí, stačí. Vypínej to. Sprcha, osprchovat se, doufám, že ho neprobere. To je rychlovka. Jo. Už jsi umytej. Adej. Dobrý, spát. Jdeme. Tak schválně, jestli ta nová postel bude mít nějaký pořádný účinky na jeho spánek, protože tam ta levná mu nedělala moc dobře. Podíváme se na naší čtvrť v noci. V kolik jdeme do té práce vůbec? Od kolika? Od 11, kolik je? 7. Kolik máme energie? Už skoro hodně. Skoro všechnu. Výborně, soustředěný. Co chci dělat? Vyhledávat informace na počítači. Tak jo. Jdi na záchod. Jdi si udělat snídani. Palačinky. Holala. Můžeme si udělat palačinky. Dáme si palačinky. A půjdeme vyhledávat informace na počítači. Tady nám musí zahodit do práce. Tak nepůjdeme vyhledávat informace na počítači. Dáme si palačinky. Jestli to stihneme. Je pocit, že to asi nestihneme. Ale on už má to vaření na třetí úrovni. Takže by to nemuselo být úplně marný, ty palačinky. To vypadá pěkně. To vypadá moc pěkně. No vypadá to, že se neotrávil. Tabifuno. Na co furt myslí? Na jídlo. Dobrý. Hele, mazej do práce. Šup. No, jde dvakrát do práce, dobrý. Tak jo, trochu ještě zpracujeme v té práci, jak bude. Tady. Zastavíme to, podíváme se, co tady všechno máme. Může tvrdě pracovat, což nám zvýší pracovní výkon, sníží spotřebu potřebu zábavy, šance získat náladovku stres, studovat klasiky, zvyšuje dovednost psaní, snižuje pracovní výkon, šance získat náladovku inspirace, takže tomuhle se říká náladovky, to je dobrý vědět, odejít dřív z práce to nám nic nedá, to by nám mohlo dát zábavu nebo něco takového, ne? Snižuje pracovní výkon, naplňuje potřebu zábavy, šance získat náladovku, spokojenost, povídat si s kolegy, snižuje pracovní výkon, zvyšuje potřebu společenskost, zvyšuje potřebu... A já se samozřejmě nemůžu podívat, jaký mám teďka potřeby, to je bomba. Budeme studovat klasiky, to nám zvedne psaní. Zrychlíme to, v kolik přijdu domů, v 5, že jo. To tady taky se nepodívám. Až do 7, tak jo, tak ještě. Můžu ještě něco? Tvrdě pracovat. Budeme tvrdě pracovat těch posledních pár hodin. Už jsem doma. Nejsem, teď jsem doma. 256 peněz. Odvedl skvělou práci. No ještě aby ne. A jsme inspirovaní. Jsme inspirovaní, což by nám mohlo dát něco do...
psát. Výborně, psát, pokračovat psaní, tygři nedřímají. Šup. Hele, budeš psát chvilku, pěkně to leze nahoru s to inspirací. To je dobrý, on to dopíše. Jak jsme na tom s prací? Posunulo se to, dobrý, tak to budeme ještě pár dní muset takhle vydržet. A kdy jdeme do práce? Zase za 15 hodin, takže jdeme vlastně teď neděle jsme šli a v pondělí. Takže to dopíše. Výborně. Jupička, to... Nedopsal knihu, to získal úroveň, aha. Daniel teď může psát básně. Tím si moc nevydělá teda. Také může prostřednictvím počítače posílat ostatním simíkům zamilované e-maily. No, no, jenže ono by to chtělo ještě někomu, někoho, komu ty e-maily bude moc posílat. Jak dlouho bude ještě inspirovaný? 2 hodiny. Jenže to už budu muset jít do práce. Takže na to kašleme. Počkat, napsat knihu, to už bude mít hotový za chvilku. To je ale úspěch, Daniel dopsal celou knihu. Najde ji ve svém inventáři. Pokud si bude chtít někdy v budoucnu pročíst Daniel, najde ji ve svém inventáři. Pokud si bude chtít někdy v budoucnu přečíst. Pokud si ji. Daniel také může svou knihu vydat pomocí poštovní schránky. Máme poštovní schránku? Máme poštovní schránku? No jo. Já jsem na to úplně zapomněl, protože dřív v těch simících chodili ty účty do poštovní schránky, ne? A chodili noviny, to už taky nechodí. Ano. Cestovat do muzea. Šťastný, nový román. No, to není úplně román, to byla knížka pro děti, ale tak budíš. Hrát hry, co si zahrajeme? Uchvatné sporty simíci, navždy hrát Blick Block. Uchvatné sporty. Zahrajeme si uchvatné sporty. Takže jsme napsali knihu a teď už jenom získat ten výkon, což už je v podstatě jenom otázka času. To je paráda. To je paráda. Zahrajeme si nějaký hry. Půjdeme spát. A máme toho teda jako opravdu... Kolik do práce? Za 13 hodin. Super. Máme toho opravdu co dělat. Protože a poněvadž tohle zrušit, jít na záchod. Zuby nám budou stačit vyčistit? Nebo dáme si rychlou sprchu. Tak si dáme rychlou sprchu. A pak si dáme ještě něco k večeři. Dát si večeři. Co? Se nám otevřely nové možnosti. Makarony se sýrem, sendvič s roztopeným sýrem, osmažená tilapie. Wow. Rybí kapsa. Tak si dáme rybí kapsu. Kolik je hodin? 12 hodin. Ještě nejsme tak unavení. Tak to je paráda. No, rychle si dáme. Osprchujeme se v rychlosti. Dáme si něco k večeři. A... Plný energie, no paráda. A v příštím díle se totiž budeme muset, ten u toho tancuje teda, nebo nedokázal otevřít nějakou plechovku, teď nevím. Už to umí s nožem, no to je krásný. V příštím díle totiž se budeme muset za A s někým seznámit. S nějakou pěknou, hodnou, slušnou babou, kterou bychom chtěli poznat trochu blíže. To je jedna věc. A za B... Hlavně, to uděláme si jako první věc, odešleme knížku, necháme ji publikovat, což nevím, jak to tady funguje, ale v reálném světě by nám ji tak prvních 20 vydavatelství nechtělo vydat a pak možná nějakým způsobem ji vydáme. No a já nevím, jestli zbyde čas, pochybuju, jestli zbyde čas, že bychom se podívali do Modrý ústřice, i když on chce jít do muzea, co, tak se podíváme do muzea, ne, do posilovny teď chce jít, protože je plný energie, no. Ale chce si připravit palačinky a zvýšit dovednost v psaní. Wow, ty jsi nějaký rozepsaný teďka. Chtěl jsem se podívat s Winchesterovýma klukama do Modrý ústřice. Mám nějaký pocit, jestli by tam nešlo třeba zkusit si něco zahrát, nějaký kulečník, šipky nebo něco takového jsem tam viděl. No. Uvidíme, jestli na to zbyde čas v příštím díle, jestli ne, tak až přes příští díl. Každopádně, pro tenhle díl to bude všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždycky uvidíme příště. Tak čau.